Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Ode dneška, tedy od 1. června, vstupuje v účinnost zákon, podle kterého se musí do evidence zapsat skuteční majitelé firem, respektive i beneficienti. To mimo jiné znamená, že Andrej Babiš bude uveden jako konečný příjemce výhod u koncernu Agrofert. Řada tzv. protikorupčních opatření ovšem čeká v parlamentu už dlouhé měsíce a naděje na to, že začnou platit, pomalu klesá. Jestli se s tím ještě něco dá dělat, to nám řekne dnes vedoucí rekonstrukce státu Josef Karlický. Pepo, vítej, dobré ráno. Dobré ráno. Dneškem začíná fungovat evidence skutečných majitelů firem. Když pomineme to, že momentálně je na webu hláška, omlouváme se, ale funkce je z technických důvodů nedostupná. Tak co se mění oproti tomu, když už doteď vlastně ta evidence skutečných majitelů fungovat měla? Zásadním rozdílem je, že bude veřejná, bude k dispozici jak médiím, tak novinářům a díky tomu bude mnohem větší kontrola nad tím, do jaké míry se evidence skutečných majitelů využívá. Doteď byla k dispozici vlastně jenom některým vybraným orgánům státní zprávy, které je mohly využívat, ty údaje, ale samozřejmě ty možnosti potom, jak si sledovat, do jaké míry to přináší pozitivní efekty, byly velmi omezené. Takže ten záměr, to znamená, aby to fungovalo jako jakési odpatření pro transparentnost a pro ochranu třeba veřejných investic, veřejných financí, nezabíral. To prostě nefungovalo. Určitě to mohlo přinášet pozitivní efekty, pokud zadavatel veřejné zakázky poctivě studoval evidenci skutečných vlastníků, tak z toho jistě mohl načerpat zajímavé informace a mohl se podle ní zařídit a třeba vyřadit veřejné zakázky někoho, kdo byl ve střetu zájmu. Na druhé straně můžeme to přirovnat k registru smluv. Je zřejmé, že pokud by registr smluv sloužil jenom státním orgánům, tak jeho efekt by byl třeba desetiprocentní. Že prostě v mnoha případech by se nic neobjevilo, úředníci nejsou příliš motivováni aktivně vyhledávat informace, takže spousta třeba zajímavých informací, které zachytil lidi státu, tak by prostě veřejnost nevěděla, protože by na Nikdo nenarazil. A můžeš teď promluvit třeba za neziskové organizace, které usilují o transparentnost, na co se chystá teď tahle část společnosti, tahle část veřejnosti, chystají se třeba nějaké nové registry pod hlídačem státu a tak dále, co se dá očekávat, že se dostane na venek? Tak já očekávám, že tyto protransparentní spolky se na to zaměří, ať už Datlab, který se dlouhodobě zabývá veřejnými zakázkami, tak určitě i hlídač státu. A pozitivní zprávou za toto volební období je, že kromě evidence skutečných vlastníků, která je veřejná, tak by ve velmi blízké době měly být veřejné taky všechny rozsudky soudů, včetně okresních a krajských. Takže to bude další příležitost pro datové analytiky, aby to zpřístupnili veřejnosti a mohlo to přinášet nějaké konkrétní efekty, protože vyznat se v, v, stovkách a tisících rozsudků určitě nebude lehké. Musím odkázat posluchače dobré zprávy na to, že tomuto tématu se budeme věnovat také v příštím podcastu. Mediálně i politicky je rozhodně nejatraktivnější případ premiéra a agrofertu. Omezí se tedy tím spuštěním veřejné evidence skutečných majitelů, například přístup koncernu k dotacím, nebo bude to mít nějaký vliv, ta nová úprava na Agrofert? Co se ještě uvidí, určitě to nebude právně jednoduchá situace. Většina expertů se zhoduje, že pokud Andrej Babiš ovládá svěřenský fond, a teď to bude i formálně potvrzeno v našem rejstříku, tak by nemělo být co řešit a úřady by prostě zakázky dotace měly stopnout směrem k agrofertu. Nicméně právníci agrofertu samozřejmě také nebudou lenit a budou argumentovat tím, že... Andrej Babiš jakýmsi pasivním příjemcem výhod a vlastně nemůže vstupovat do toho, jak funguje Svěřenský fond ani Agrofert. A tady bude určitá právní bitva. My věříme, že úřady budou převážně postupovat formálně a jak si nepřípustí, aby ty dotace mohly být takto čerpány. To je zhoda odborníků a my se k ní přikláníme také ale bude to určitě ještě řada právních sporů a bude prostě záležet na výkladu úřadu, případně potom rozhodování soudu, pokud se to dostane až k ním. Abychom trochu poodkryli posluchačům taky to, jak rekonstrukce státu pracuje. Tak třeba například u evidence skutečných majitelů dá se říct, co lobbyste rekonstrukce státu dělali, na čem pracovali, co, proč mohou považovat ten, tuhle novelu za svůj úspěch? Tak my jsme se zaměřili na nedostatky toho, co předložila vláda a bylo jich poměrně dost. Především vláda jaksi neřešila situaci, kdy český stát léta poskytuje dotace a zakázky subjektům, o kterých toho mnoho neví. Netuší, jak jsou na tom finančně, kdo je vlastní. A paradoxně ani v době, kdy fungovala evidence skutečných vlastníků, tak stát s tím aktivněji nepracoval. Nabízí se přirozeně, že pokud není jasný vlastník, tak stát by neměl poskytovat žádné veřejné prostředky. Ale taková praxe nebyla. Na to jsme se zaměřili a prosadili jsme, aby nebylo možné poskytnout veřejnou zakázku nebo dotaci subjektu, který svou vlastnickou strukturu neodkryje. To znění není úplně dokonalé, chtěli jsme jít ještě dál, aby tam byl vyložený zákaz a velmi jaksi tvrdý. Nicméně je to teď tak, že pokud to ten zájemce o veřejnou zakázku nedoloží, tak úřad by mu ji neměl jaksi vůbec mít možnost přišknout. Rekonstrukce státu se snaží v tomto období pomoci k prosazení řady dalších opatření pro transparentnost a dobrou zprávu. Mimochodem většina z nich je obsažena v programovém prohlášení vlády, ale v legislativním procesu jich je teď poměrně dost zaseknutých. Rekordmanem v tomhle ohledu je rozšíření působnosti nejvyššího kontrolního úřadu, které, a to je nutno podotknout, že jenom v tomhle volebním období čeká už 34 měsíců. Jaký je tedy souhrně stav té protikorupční legislativy zaseknuté a co se s tím dá ještě dělat? Z našeho hlediska se dá zhrnout volební období tak, že pět důležitých bodů se povedlo přijmout a dalších pět zůstalo jaksi před branami, možná i více, to záleží, jak to budeme počítat. A Máme tady ještě aktuálně čtyři želízka v ohni, u kterých je jakási šance na dotažení dokonce byť každým dalším dnem, kdy se nic neděje, ve sněmovně klesá. Nebo se třeba jenom mluví o jednom tématu jeden poslanec. Tím se to asi také moc neposouvá. Přesně tak. Poslanecká sněmovna je v současnosti ve velmi složité situaci. V těch jednacích dnech se jedná o zákony, které jsou na pořadu spíše jenom malé procento času. Velký prostor zaberou mimořádné schůze a vlastně různé grillování vládních představitelů od covidu samozřejmě pro další, po další aktuální témata, jako byly třeba vrbětice. Je to naprosto legitimní, jsou to důležité otázky. Na druhé straně přece jenom vláda měla spoustu prostoru, aby protikorupční zákony v tomto volebním období prosadila a je třeba věděli ty jejich objektivní nedostatky, že ty zákony předložili velmi pozdě, během covidu s tím vlastně prakticky nebyli schopni pohnout, byť to bylo třeba na ministerstve, které mohly pracovat dále na zákonech. A pak, když je pak byl prostor k projednání ve druhém čtení třeba u řady tisků a nevyužil se, no tak nyní jsme v situaci opravdu za 5 minut 12, nebo v případě zákona o oznamovateli korupce už spíše po 12, protože tam už je ta šance opravdu teoretická. Mohl bys zase nás trochu víc vtáhnout do toho legislativního procesu ze svých zkušeností. Teď si zmínil whistleblowing, tedy ochranu oznamovatelů korupce. Zákon, který je před druhým čtením, čeká 19 měsíců zaseklý v procesu a zna, nebo celkově je v tom procesu legislativním 19 měsíců. Je zaseklý před druhým čtením a co by se tedy muselo stát a dá se to stihnout do konce e, této sněmovny tohoto volebního období? Je taková dlouholetá politická zkušenost, že je třeba dokončit všechna tři čtení do prázdnin, jelikož potom v září před volbami... Už je velmi nejisté, že se cokoliv konstruktivně projedná. Měl by to být tedy maximálně prostor pro schválení třeba senátní vratky, když přijde. To znamená u whistleblowingu, který teď teprve prošel prvním čtením přednedávnem, teď bude na výborech, dokonce bez zkrácené lhuty tak naší jedinou ambicí může být dosáhnout ještě druhého čtení před prázdninami a pak čekat na zázrak, že v září whistleblowing dostane prostoru poslanců, bude schválen ve třetím čtení a senátoři už ho nevrátí, což se hleděje velmi zřídka. Proto považujeme šanci na schválení zákona o korupce za dost teoretickou. A je to škoda, protože byl by to vlastně velmi cený zákon a byli bychom jedni z prvních v Evropě, kteří by jej měli. Díky tomu, že se neschválí, tak nakonec budeme asi mezi posledními, protože nás čeká další dvouletý cyklus a budeme ve velkém spoždění a nestihneme ani lhůtu pro implementaci Evropské směrnice. Co zákon o, o vás, o lobbystech, o lobování, ten je také před druhým čtením, v, v procesu je 21 měsíců, má větší šanci, že se stihne schválit a je k tomu třeba i politická vůle. V legislativním procesu, tak jako všude jinde platí, když se chce, tak to jde. Toho prostoru je hodně, poslanci mají možnost svolávat různá mimořádná zasedání, takže pokud ta vůle tady bude, tak lobbying je na tom celkem ještě realisticky. A dobrou zprávou je, že se do toho více obul předseda sněmovny Radek Vondráček, se kterým na tom zákonu dlouhodobě spolupracujeme již přes dva roky, a teď skutečně vyvíjí nějakou osobní iniciativu. A vzhledem tomu, že je z nejsilnější strany hnutí ano, tak pokud nalezne podporu svých kolegů z klubu, tak ta šance je poměrně reálná. Připustili to vlastně i opoziční klíčoví poslanci, že zde tu šanci ještě vidí. Mimořádná schůze k těmto tématům, k protikorupční legislativě, už nedávno byla? Nám se povedlo přesvědčit poslance, vlastně v době poměrně náročné situace covidové v prosinci, ať udělají schůzy proti korupčním zákonům, jelikož korupce v době covidu rozhodně neklesá, naopak je třeba spíše ještě více dohlížet na ty obrovské toky peněz. To se povedlo, nicméně potřebujeme další. To, ten proces, jak jsem říkal, má tři čtení, takže jedna schůze z pravidla nestačí. A asi od března se snažíme dojednat další protikorupční korupční a máme spoustu příslibů, bohužel prostorů. Takže teď doufáme, že už se ten příslip naplní, jak od předsedy klubu pirátu, pana Michálka, tak od Radka Vondráčka, další předsedů stran. Takže podpoří, aby se konala mimořádná schůze v příštím týdnu a tam by se právě ty věci, které jaksi dlouho vysí ve vzduchu, jako zákonolobování, novela infozákona, a vlastně dokončení třetího čtení k, zákonu o nejvyšším kontrolním úřadu, tak věříme, že tam to bude možné dokončit a zachránit ty zákony před pádem, jak si do propadliště dějin. Co by měla znamenat ta, hlavně znamenat ta novela Infozákona, co by, co by změnila, co je špatného dnes na přístupu k informacím? Jsou tam dva okruhy problémů. Jeden, který namítají především na obcích, že jsou přetíženi žádostmi od lidí, kteří vlastně se neptají na nic rozumného. Je to vlastně nějaká spíš kerulanská činnost. My to nepovažujeme za tak rozsáhlý problém, ale je popisován na mnoha obcích, tak nechce to zpřesnit a dá se větší prostor občanům se oprávněnými žádostmi a menší těm, kteří vlastně chtějí jenom zatěžovat úřady. Tak to je jeden okruh. A druhý je, že léta dnes neposkytují informace státem vlastněné podniky, typicky ČES, České dráhy, snaží se tomu nějakým způsobem vyhnout. A... Celkem oprávněně těží z určité nejasností v definici toho, kdo poskytuje informace, takže prostě úkolem je zpřesnit tu definici, tak ať o tom není sporu. Uh -huh. uh, ale nesmějí se tam dostat uh, nějaké nové výjimky, jestli to správně chápu, a zaregistroval jsem průběh schvalování toho zákona dosud. Tyto snahy vždycky byly a budou. Právo na informace samozřejmě je trnem v oku řadě úředníků. A někdy jsou to právně stížnosti, někdy ne. Naším úkolem je to pomoci odlišit, nasvítit, tak aby neprošly žádné zbytečné výjimky, například pro kancelář hradu nebo sněmovny, což jsou takové oblíbené pokusy, aby tyto instituce nějakým způsobem byly netransparentní. Takže tady budeme určitě apelovat na to, aby v rozumné míře poskytovaly i tyto orgány. Na závěr dnešního našeho povídání je už čas tedy schrnovat celkově úspěšnost této vlády Andreje Babiše v protikorupční oblasti. Ty jsi to v úvodu zmiňoval, je to pět na pět, tak jak si myslíš, že to dopad neprobíhá mistrovství světa v ledním hokeji, tak si zahrajme trochu na, <laughs> na toho, jak na, na, ty předvídače, prognostiky toho, kdo, kdo vyhraje, kdo prohraje. V tuto chvíli by byl jednoznačným úspěchem už stav, kdyby byl přijat ještě jeden další zákon. Musíme si to říct takto otevřeně, ta situace už opravdu velmi povážlivá. A největší šanci má tedy asi zákon o lobování, protože tam je určitá chuť aspoň některých poslanců to dokončit. To by znamenalo, že by prostě existoval veřejný rejstřík lobbystů a veřejnost by mohla vědět, kdo chodí za poslanci prosazovat jaká e, svoje témata. Přesně tak. Hrozí, že ten zákon bude maričko prázdnější, protože politici se toho přirozeně obávají, ale věříme, že i tak by prostě splnil svůj základní účel a že potom by ten strach z něj postupně snad opadal a mohli bychom jej postupně zaplňovat jaksi nosnějším obsahem pro veřejnost. A těch pět úspěšných, těch pět dosavadních úspěchů nebo už prosazených zákonů v téhle oblasti? Nebo opatření. Za nás jsou to velmi důležité posuny. Hned na začátku volebního období to bylo začlenění Česu, Čepra a Českých dráh do registru smluv, což se dá považovat za historický úspěch, že Čes nějakým způsobem začíná fungovat transparentně. Následně byl schválen nominační zákon, taky důležitá norma pro fungování státních firm, aby vlastně ty nominace do, jak se to nazýval, trafik byly nějakým způsobem přesvědčivější a kvalitnější. Následně přišlo zkvalitnění přístupu k informacím, takzvaný informační příkaz, kdy můžou nadřízené orgány přímo říci úřadu, ty tu informaci poskytneš. Taky velmi důležité vlastně pro faktické naplňování práva na informace. A posléze přišly úspěchy, o kterých jsme už mluvili, evidence skutečných vlastníků a zveřejňování rozsudků soudu. Celkový přehled tohoto probíhajícího volebního období v oblasti protikorupční legislativy nám dnes v dobré zprávě představil vedoucí rekonstrukce státu a právník Josef Karlický. Díky za to a naslyšenou. Naslyšenou. Končí dobrá zpráva, podcast rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu Rekonstrukce Státu.cz.